pojď. Ticho, pojď, jo? Nechám to na tobě, jo? Malý, viď? Váže. Teďka řekla. Že tě ho vyhonila. Že ti ho večer vyhoní, aby se neotravoval. Vy se furt došaháváte, to je jediné, co děláte. Nancy, no! Hej, Ale tak pro mě, že jsem to řekla, no. Tak jak jsi řešil, kam vložíte to, co z tebe vystříkne, tak prostě ty měl nápad, že to dáš do ponožky. To není pravda. No není pravda. Děcka, a myslíš, že jsem hluchá? A to jsme jenom dělali, abyste si to mysleli, že jsme to udělali. Ne, já myslím, že ona ho udělala a on Hej, taky. to má, Ivo. A tak to ruku a tak co radši, jo. říká, Pravda. a tak co říká o tom, že máš mluvit udělala. A on taky. Hej, Dominiku, řekni, že jsem tě neudělala. Prosím vás, Puso. já jsem to dělal, Tak by to má. já jsem to dělal schválně, abyste si mysleli, že jsme to dělali. Ne. Dominiku, tak nám řekni, jestli jsi měl vyvrcholení s Lindou nebo ne. Nechci slyšet nic kolem toho, chci slyšet ano, ne. Okamžitě. Ne. Ne. Keca. Cože? Ne. Cože? Řekni Ne, mi to, ano. ještě mi to do očí a srozumitelně. Ne. Keca. Hej, vy jste, hej, vidíte, to jsou hráči, ti tady hrajou na nás, já taky jdu hrát. To vlastně jste vidět, když jste měli pod peřinou. Hej, to není pravda, já jsem byla zády k němu otočená, chápeš to? No a takže to mohla být klidně zády, ale mu to rukou dělala. A obě ruce jsem měla venku schválně, aby to kamera viděla. Přísahám. A Dominik měl taky obě dvě ruce. Jo. Dívej, tady mám zase... Nic takovýho jsme nedělali. Tak Dominiku, tak Linda už se přizná, tak to jděte No, na tak, tobě. tak nepřiznala, Domčo, jo? Ani není k čemu. My jsme jenom dělali, že to děláme. Ale vy jste to dělali. My jsme to nedělali! Zůstanou.